si mě nikdo nezná, protože jsem taková celkem neznámá osoba, tak jsem superkodér Michal Matuška. Jsem spoluzakladatel superkodéru a jsem javascriptový programátor komponent a aplikací. Zabývám se také tvorbou CSS animací a případně javascriptových. Samozřejmě je pro mě důležitý uživatel, tak se vždycky snažím, aby moje práce byla efektní a použitelná zároveň. Dneska jsem vám přišel odpovídat o CSS preprocesoru Stylus, ke kterému jsem přišel zhruba před 2 lety, když jsem se rozhodoval mezi vlastně již 3 nebo 2 zmíněnými a mým. Původně jsem si vybral SAS, takovej for, ale po stylusu, po školení od Dana Steigerwalda jsem se rozhodl pro Stylus, protože jsem tam viděl tu... A ty jsi nevyzkoušel Les? Les jsem nevyzkoušel, sorry. Ten jsem zamítl rovnou. Takže po školení od Dana jsem přišel, rovnou jsem přesměroval své myšlenky na Stylus, kde jsem ho začal studovat a začal jsem ho zavádět do svých projektů. Na začátek bych rád vyvrátil pár mýtů, které se v Česku kolem Stylusu objevily a moc se mi to nejlíbí, protože jsou to takový rozhodující argumenty, proč ne Stylus. Jedním z nich je, že máme malou a neefektivní komunitu. Příklad z GitHubu byl sice pěkný, ovšem to prostě jsou nekomerční projekty, otevřený všem, podle toho nemůžeš nic porovnávat. Já jsem se díval na grant stahování, tásku, zhruba je to tam půl na půl. Les vede, SAS je těžce, lehce v patách, Stylus je o polovinu menší stahovatelnost. Ovšem neznamená to, že máme malou komunitu a určitě ne, neaktivní. Vygenerovali jsme za poslední rok 25 updateů, což je asi zhruba 2 měsíčně, a SAS jich měl 9. Jo, takže neaktivní určitě nejsme. K tomu ještě patří jedna zmínka, že se objevuje, že TJ Holloway Chuck, což je tvůrce Stylusu, tak to nějakým způsobem zabalil ten projekt, že už dál Stylus nevyvíjí. On ho sice nevyvíjí, předal hlavní část programování někomu jinému, ale na Stylusu se dál podílí a vlastně generuje nějaké komity, dělá nějaké revize a tak dále. Takže určitě nejsme neaktivní. Je prý určen pro programátory. To, že tam je nějaká business logika, která samozřejmě může být určitě dobrá, neznamená, že je určen pro programátory. Můžete ho používat, jak chcete vy. Pokud chcete používat jenom proměnný nebo jenom mixiny, můžete používat jenom to. Žádný striktní pravidla vám Stylus nedává. Nepodporuje pluginy, jako je Kompas, Bourbon a tak dále, nebo LesHead. Má však svůj, jak jsem zmínil už teďka z publika NIP, který má vlastně všechny CSS3 mixiny, které můžete každý den používat. Má v sobě ještě pár nějakých koderských utilit, které vám můžou pomoci. No a za pomocí gruntu a gruntásku Sprite Packeru od Karla Fučíka, který sedí tam v rohu zašitej, tak můžete vlastně dosáhnout i spriteovacího nástroje, který má vlastně zabudovaný Bourbon v sobě. Má to tu výhodu, že vlastně vám to generuje, kdyby, co chcete. Jo? Vy si napíšete templateu toho spriteovacího nástroje a ta vám generuje buď proměnný, mixiny, můžete si prostě vygenerovat, co potřebujete. A není podporován frontend frameworky. To je poslední dobou často omilaná věc. Tady od kolegy, zrovna co sedí přede mnou, slyšel jsem to párkrát od tebe. Od tebe. Já myslím, že ještě někdo další. A není to pravda, protože na oba dva z hlavních frameworků, Foundation i Bootstrap, existují porty, anebo human generátory. Porty jsou poměrně udržovaný a human generátor ještě víc, protože hlavní bootstrapovský má v režii Adi Osmani, což je hodně známý vývojář, JavaScript programátor, a udělal svůj human generátor na Bootstrap, kde vlastně konzole vám zahlásí ve chvíli, kdy vyvoláte human generátor, jestli chcete používat Les, Stylus, SAS, anebo obyčejný CSS. A pak už můžete normálně pokračovat v práci s Bootstrapem třeba. Proč Stylus jsem si zrovna vybral? Vybral jsem si ho skrz to, že nemá striktní pravidla. Co tím myslím? Myslím tím, že vás nenutí psát svoje styly nějakým způsobem. Neomezuje vás. Můžete ho zapisovat
jak jste zvyklí, můžete psát pravidla pod sebe, můžete psát vedle sebe, dokonce můžete vynechávat složené závorky. Já jsem si však vybral tu nejpodivnější syntax vůbec toho, a to je significant white space, což znamená v překladu významné mezery, to nedává moc smysl, ale znamená to tohle, že vlastně odstraníte veškerý balast okolo, jako jsou dvojtečky, středníky, závorky u složených selektorů i čárky. A má to ohromnou výhodu, strašně vás to zrychlí. A do budoucna i hrozně zpřehlední kód, pokud teďka v době, prostě, kdy se používá responsive design a furt matláte nějaký media queries dokola, jak třeba ukazoval Jonáš, že to zanouřuje vlastně v těch selektorech, tak my to můžeme udělat taky ve stylusu. Takže pokud bych tam měl ještě do toho media queries, měl bych dlouhý soubor, pořád se v tom vyznám. A pomocí vlastně, odsazujeme pomocí tabulátorů nebo dvou mezer, to už je na vás, co si vyberete, tak vlastně máte jednoduchou strukturu, nevidíte v tom žádný složený závorky a tak dále, což je třeba problém někdy u lesu nebo u sasu, že musíte, když byste nějaký pravidlo přidávali, byste museli dohledávat, kam vlastně tu složenou závorku dát na tu uzavírací, což já nemám. Zefektivnilo mě to hodně, tenhle zápis, byl jsem z toho sám překvapený. Já jsem byl zvyklý psát tenhle zápis, samozřejmě bez toho zanoření. Co znamená CSS na řádek, na tohle jsem si říkal asi tak 3 minuty. Prostě se mi to hrozně líbilo. Líbí se mě na stylusu jednoduchý volání mixin. Jonáš tady zmínil, že má rád, když má něco prefixované, aby věděl, co vlastně to znamená. Já to rád teda určitě nemám. Tohle je zápis, je strašně šílený. Include background image. Jo, tohle je kód stylusu. Vlastně zavolám normálně CSS pravidlo linear gradientem. Nemusím tam psát žádný include. To samý nemusím psát u border radiusu. Proboha, je to normálně zdokumentovaná vlastnost nebo pravidlo, které můžu používat. A určitě k tomu nepotřebuji dávat nějaký balast. Jo. To, že to provede stylus za mě, je pro mě určitě výhoda. Navíc to neznamená jenom volání mixin, ale čehokoliv, protože stylus je expresivní jazyk, to znamená, že je výrazový a výraz je něco, co se může vyhodnotit, vrátit nějakou hodnotu, může vytvářet další výrazy a tak dále. Takže vlastně všechno udělá za vás. On chytne to klíčové slovo, porovná ho, jestli existuje funkce nebo mixina a za vás to provede. Pak jsem si to vybral skrz extend. Extend je vlastně něco, čím můžete rozšiřovat svou původní selekci. V době, kdy jsem si vybral stylus, tak ta propast tady mezi preprocesorami byla dost markantní, protože extend v lesu nebyl, v SASu fungoval strašně a ve stylusu to byl jediný preprocesor, kde to fungovalo. A jelikož prostě vám to dává určitou semantičnost, co dědíte od čeho a tak dále, tak jsem byl rád, že můžu tuhle vlastnost používat. A business logika. Pro někoho se to může vidět jako nevýhoda, pro mě je to určitě výhoda, protože mi to dává určitou efektivitu nebo možnost prostě jak vytvářet mixiny a rozhodovat na třeba na základě počtu argumentů nebo na porovnávání nějakých hodnot. Jsem si tady vybral příklad třeba, jak generujeme grid. Jo, používáme, procházíme pole 5 prvků a generujeme z toho nějaké třídy, které dostávají šířku v procentech. Jo, můžu ifnout, prostě porovnávat hodnoty a tak dále. Jednoduše, nemusím k tomu používat žádný gardy, že bych něco porovnal, jestli je ven nebo jak. Prostě jednoduchý, srozumitelný zápis, celkem čitelný. Tak, to je všechno, proč jsem si vybral stylus. Samozřejmě jsem se vám neukazoval jako věci, že umíme udělat mixiny. Umíme udělat mixiny, umíme dělat proměny a tak dále. Prostě takový ty klasické věci. Tohle je placeholder u nás ve stylusu. Má to takovou jednu odlišnost a to je, že musí být ta proměna pojmenovaná dolarem. Tak jak vy máte procento, jsem viděl. Tak my máme dolar. Já teda dolar používám pro všechny proměny, abych si je právě odlišil od mixin a tak dále. Takže pro mě to vlastně ani nebylo žádná zátěž nebo přítěž. Tohle je vlastně placeholder. Asi ho popisovat už nebudu, protože to vysvětlil Jonáš. Znamená to jenom pouze prostě pokud ten placeholder neextendnete, nevygeneruje se vám do stylu a tak dále. Pokud ho extendnete víckrát, ta původní selekce se vám prostě pořád rozšiřuje. A tak, já tomu říkám stínové třídy, když už, jak to, stínové třídy. Protože stínový je něco, co něco dělá, ale nikdo neví co. Jo, tohle to potom vygeneruje. Ampersand plus ampersand, to je zápis pro lenochy.
pokud jste líní psát, jako já, anebo každý kodér, programátor, tak tohle je lápis, který vám usnadní trošku život. Ve výsledku to vygeneruje tu danou třídu a jeho následující, stejná následující třída bude mít margin to 50 pixelů. Máte taky v SASu? To je super. Tady vás by mělo zaujímat toto, což je root selector. To je poměrně nová věc ve stylusu. Znamená to, že začnete selekci kdyby od začátku. I když jste zanoření v nějaké selekci, což byste teda dělat neměli, neříkám, abyste se zanořovali hluboko, tak můžete vlastně začít tím lomítkem od začátku a třeba přidat nějakou obecnou třídu se stejnýma parametrama nebo pravidlami. Vygeneruje to výsledku toto. Pak máme testování selektoru. Vy můžete otestovat selektor pomocí tady téhle funkce. My to používáme v mixinách, hlavně tady v iconu, kdy testujeme, jestli ta mixina byla vyvolána pod určitým selektorem, který obsahuje klíčové slova before nebo after. A v tu chvilku sama přidá pravidlo content. Výsledný styl pak vypadá takhle. Může to pak použít i samozřejmě na ikonky, které nejsou dělané přímo na pseudoelementy. Taková pomůcka. Tohle možná někomu přijde vtipný, ale je to zadrátovaný přímo v Nibu, kdy asi si pár lidí pletlo zápis Whitespace No Wrap, že tam píšou pomlčku, správně, to bez pomlčky, tak si udělali takovou fintu, jak si usnadnit život, aby si to už nepletli a udělali si proměnou. Zmiňuji to tady jenom, abyste věděli, že něco takového je možný a vlastně si můžete takhle zjednodušit svou práci. RGBA, ve stylusu máme možnost zapsat RGBA jenom klíčovým slovem barvy anebo hexadecimálním kódem a její opacity. Stylus sám překompiluje výsledný kód do RGBA zápisu. Mixina size, ta je zadrátovaná přímo v té knihovně NIP. Já nevím, jestli jste použili někdy size versus square. Dělá to stejný, akorát prostě jednou to udělá čtverec a po druhé to udělá obdélník. My máme na to mixinu jen jednu a rozhoduje se podle argumentů. V tu chvilku vám to udělá buď čtverec, anebo obdélník. Dá se takhle na těch argumentech jako rozhodovat daleko víc a efektivně. A pak poslední věc, co tady mám, je používání CSS pravidla jako proměnné. Vlastně pomocí závěnáče můžete jednoduše přistupovat k nějaké proměně. Tady je to trošku zakamuflovaný v tom zápisu, protože tu proměnu vrátí mixina size. A vlastně já potom s ní pracuji, takže ji vydělím dvěma a vertikálně centruji ikonku.